outside. Čus lidi, mé jméno je Skorpice.cz, dneska jsem si pro vás připravil hru Panzer. Tak, je to taková středověká mlátička, já jsem ve hře sám o sobě dost odehrál. Tady vidíte asi 80 hodin. Tak, si vezmu tady tohoto, za kterého jsem si nejvíce nabakal. Ukážu vlastně, co můžete mít, tady to hazíte, že? Tento pasek mám, lepší tady toto. Tady vidíte na ruce a tedy a tedy a tedy. Jsem si vlastně kraftil tady toto, ale mě úplně tak naštvalo, že já jsem si to vlastně našetřil všechny ty drahé suroviny. A pak moje přímé štěstí, prostě nic, hovno. Tých 70% prostě jsem neměl štěstí, rozkřáplo se to a čau čau. No. Tak, se to zkusím znovu našetřit, ale jestli by to nepůjde, tak já prostě chytím nerva, už to nebudu hrát. Tak. Tady vidíte upgrade, že třeba můžete za 85, můžete třeba vylepšíte, je šance, že to taky, už je to na maxu. Že 20 je maximum, dobré zjištění. Tak, tady vidíte schopnosti, co můžete mít. Tady vidíte, že třeba můžete upravovat vzhledy. Tady socials, tak. Tak chvilku počkáme. Tak to bylo rychlý. Tady tuto mapu si pamatuju. Na tady to mě to dost baví. Tak. Jsou těžké, ale oni vás pustí až od určitého levelu. Jsou tu samozřejmě turnaje, když můžete vyhrát i speciální peníze. A tak. Já bych se třeba na Panzer podělal i třeba na více pohledu. Třeba kdyby byl zájem, tak stačí by, Roba, byste dali třeba 2 lajky. A podíváme se na další hru, třeba za Major, nebo vy byste si napsali, koho byste chtěli vidět. Já vám to na konci ještě ukážu, koho byste chtěli vidět. Uj. Nuda. Tak, čeká se, než začne bitva. Nepřátelští hráči. Jak se kre... Jo, takhle už jsem si zase vzpomněl. Nemůžete je zranit teď, protože se čeká. Nějaký popletal tady je. A jdem! Vidíte, já jsem to schválně nechal se hitnout, abyste viděli. Tady vidíte, že se mi otevřeli bez spely. Tak. Jsem si sradá na všechny. Tak jo. Uhněte. Tak oni všechno nesebrali. Ok. Tak vezmu když tak TNTčka. Op, a jdem. Tak postavíme most. Tak já tady nechám ten barel a jdu takhle do útoku. Já zničím hlavně tu věžku. Ale se tam nedostanu. Takže máme moc tlustýho orka. A mu se nechce. Tam dole vidíte. Tam dolů vidíte vlastně ten rage. Teď mám 2. Nebo jak to chcete vysvětlit prostě. Když se naštvete, tak to dostanete. A užijete si podle toho ty spely. Tak. Pocem! No tak to na 7. Vidíte, že tady, toto je třeba, to ubijou každý borec. No, já nemám nabitý charge, ok. Tak, bolavá roha mu dáme. Potem! No, tak toho jebu. No! Dementní uklouz do ti. Čau, ty pasti vidím. Tam je ten výjeb. No, tak nic. Jedem. Ale už je to trošku napušovaný, ten most. Si to tu jenom donesu. Opla! Přeskočím Buster, tak nepřeskočím. A jedu. No, to je úplně naprč, že jsme tu sami. No, ještě nepřátelský orga, já se proletím, to nepřežiju. Tak.
Fakt inteligentní kámo. Jo, dobrý, já jsem přesto pro listu. Tak a toto vím, že rozbiju jednou ranou, když se takhle roztočí, hop. Jej. Chlapí. Pastičky pryč. A jdem. No to víš, že jo, božku. Žádný takový. No, to se mi povedlo. No to takhle zničím. Už nemůžeme. Docela blbý, protože já se stala. Jo, můžu dostat. Tak nic. Ale kluci, zaberem. Zajímá, Riagej. Hajzl. Tak jo, já vám ukážu, jakou mají speciální šisko plusku. Takhle, aby se dostali třeba rád k těch osmičkám. A on se nemůže otočit dozadu. Fucking systém. Já nechci spadnout. V tom je ten výjeb. Chlape, dozadu se neotočíš. Mám ověřený. Ježiš. Tak bolavou nohu mu dáme, si tam dostanem. Jo, my jsme šikovní. A jeď, vypadni. A tam. Vypadni. No tak. Samozřejmě máte tu i elixíry, ale já už jsem si je vyplýtval za ty 80 hodin. Myslím, že jsi mrtvej. Tak jako dobrá hudba, soundtrack, pohoda. Třeba že tu jsou, nevím co to je, jako za národnost. Si. Řeci, nebo já nevím co to je. A nikdy mě to čte, proto mám típlý vždycky volumice. Nebo jako prostě, když kecáte do hry, jak je to v TF a tak. Že to se nedá poslouchat. Ty jich výklady. Bože. Jsou prostě můj názor malý šoudi. A pic! Speciální schopnost, když ho srazíte, můžete ho killdout. Info, wow, jste tu dva. Uží, a jedem. Jenom jako na svatý obáje, tak jde. Padáme jako zhnilá hruška. Ježíš, mi to nezabere, my jsme tak leví. A toto mapa je dost dobrá, za obránce. Mě to vždycky bavilo. Fuck you! Hajzle! Hajzláci! Já vám... No tak ne. Jo, už mám osmičku, to je dobrý. Sprint. Tak, pojď mi teď, ty naopak. Čtyřku proražení. No pod sebe, a ty máš lektvárek. Kurva. Nádrzalec. Ach jo. Dělejte kluci, já vám věřím. Už to pušuju, jo, my to dáme, nejsme tak leví. Ježiš, to tady zase je za... Špeka. Špeka obecného. Už to není. Jsou naše, tam není náš turet. Ježiši. Co pak to máme? Co nebavíte vy, ale my to pušnem. Woo! Ne, nepušnem. Do prčic. No vidíte, jako třeba, že to hraje jedna komunita, ty kliky, háky, to prostě nevím, co to je. Když tak mi napište. Arabové, nebo já nevím, co to je. Za hnusáky. To musíme využít, že tady nic nemá. Ehem! Žádný takový. Já ti dám. Fucking system. Pasti dolů. Ehem! Hodil by se nějaký paladin. Jinak řečeno medic, nebo jak chcete. Sunej ho. Já jdu pushovat, nevím jak vy.
Hej, dobře, ona. Si dala jako královna. A jdem. Op. Klouže to. Jo, ne, my to nepušujeme nikdy. Pušuju, pušuju. Tak nepušuju. Hej, chlapí. Nemůžeme takhle prohrát solidně. Musíme ukázat, co v nás je. Musíme ukázat, že jsme silný národ. Ježi, co tu tady je? Oni se mě postarají. Ježi, ale jako on tam furt staví. Nebavíš. Chlape! No, pojďte si mě vyžrát, no, jasně. Tady vidíte. Rudo prcha. Prostě s rudou pežití, jako něco. Svítila to. Svítilo to jako na prvního báje. A další hrozník. Jak to je? Zničím tady ty pasy, protože mě nebaví, jo. Uí. No a jdeme. Čajze, mě to sklouzlo. Tyka, jsem se tomu to měl bránit. Pojďte, chlapí. Já mu ukážu tu osmičku. Uí, to je toto. Takovej sprint. Víš, co si o tom myslím? Že ty tady nebudeš. No toto. Co to je? Jsou nějací nezdolní. Teď, že už jsem to dlouho nehrál. Fakt jako dlouho, když si řeknete jako dlouho, jo. Nehrál to dlouho. Ale já fakt dlouho. Jsem se tomu věnoval, hrál jsem to každý den skoro. Teď už moc ne. Teď jenom tak výjimečně! Pojď sem, trpejzlíku. Já ti dám, až ti bude špatně. Žeš? Jistota. Puš! Puš! Jako drak! Jedem! Jo, se mi nechce věřit. To pušnem. Pojď, nechci umřít, chci být u toho. Pušli, jdem. Tady to postavte. Jo, tak tam, tady bara. No, tak jsem umřel, dobře. Musíme postavit rychle dělat. Barikádu a další mosty. A jdem. Mám dalších 8 minut na rozjezd. Kluci, to dáme, lidi bože dost. Tak jo, už postavili bara. Tak, já to placenu na schody. Nebo co to je prostě? Budu vrchem vždycky chodit. Tak. Tam! Demente. Tak jo, obě dvě děla jsou funkční. No tak vypálte, já to tady budu stavit. Jo, nese na tamto. To je katapult, to prostě na to nasedneme a odpálí nás to někam do žitě. Vždycky nejvíc, když stavím ty mosty, ale tady na to méně nákladný. Samozřejmě. Použij jako kráva tady uděláme, my to dáme, my to dáme, to dáme. Ďuky ďuk, kdo pak tam? Rozobrej škorpy, moc jste sem. Aha. Otevřete mi, mrzáci. Mouši. Já ti tam skočím. Nemůžu. Ua! No, to ti jebu. Tak, už máme funkční katapult. Tak jo, abych to tam nejdřív radši postavil. S tím mám nízkým počtem HP. Tam asi pak budu nosit i ty TNTčka. Jsme prolomili bránu.
Ne, kam jdeš? Tak jo, já jdu prolomit asi, až zdechnu, tak půjdu prolomit jejich obranu. Se nic, že postarám o tady toto. Hop. Ještě jednu. Bacha. No, vadějte, co se postavil. A jdem. A jdeme. Come on. Tak, TNTčka, uděláme starou taktiku TNTček. Dával jsem to TNT. Jo, dopadlo jsem. Užijte si to! No, žádný stand, kurá, nebudu stát. Jo, dostal jsem, udělal jsem debič jako kráva. A já se to ještě pokusím otevřít. Nevím, jestli se mi to povede. Tam! Otevírat, otevírat! Skoro se to otevřel, pojďte. Jsem tam pronik, jsem lstivej samec. Jo, otevíraj nám to. TNTčka má, tam půjdem. Chceme prolomit obranu. A jedem. Ono se to kutálí do prdele. Co je toto? Remenci. Stará dobrá taktika. Pane koule, prolejte se. A jdeme. Já jdu vrchem. Dám pokoj, dokud to tu neotevřu. Naším. Pojďte! Jož! Vejce obecné odletělo. Ale kam? No to víš, že jo! Vypadni od tama! Neprovlazl jsem se proto, abyste to tady zpátky otevřeli. Musíme to už křápnout. No tak a to půl selhal. Jdeme horním mostem, pardon za lag. Horní mostem, co jsem postavil. Tak jo, já to jdu takhle pušnout. Hop. A jdem. Yes! Woo! Prolomil. Jdem. Jsem to křápl a můžeme te chodit. Dámy a pánové, poděkujte mi. Toto... Jdem to nikam. To prdím stejně, když to potřebuje katapult. Co je tam to nesmysl? Hadem! Woo! Co to bylo? No, tak děkuji. Máme zase 2 minuty, my to dáme ještě. Sice systém... O, to nebude naše. Už potom nepoběžím. Tak, a už zabírám. Z kamena z oni očívaj, těma dělama, ze zhora. Že ano. Jo. My jako útočníci to máme těžší, no. Máme na to minutu. Fuck you.
Jakým systémem je rozničit ty děla? To jdu obsluhovat. A nazdar, krásný den. A jdem. Co to tady je? Co tady je za vrle? Co to tady je za... Tak, to si myslím, tak? Jdem. Hej, kámo, ty si se mnou nezahrávej. Kdo zas? Jo, ty. Jste otravní chlapi. Ah. Pojďte, chlapi, my to dáme. Ty jo, prosím. Není možné. Zase dám na puž nahoru, pomůžu jim, ty děl, to takový proplížení, nápadný. Ne, 10 sekund, zaberte to, vykrutí krve! A je rozkrvák, krutý. A jaký rozkrvák, krutý, že? A tam. You lose! Uí, do vody! Killni mě, vodo, normálně bys někdy killa. Tady je zahambující takhle. Tak. Podíváme se, co jsme dostali. Není jsou špatný, asi když jsme měli VIP, tak dostaneme všechno samozřejmě. Spíš vybrat si chceme do zkušenosti nebo do prašulí. Spíš ty zkušenosti já beru vždycky. Tak. Tak já vám ještě ukážu charaktery, za který bychom se mohli podívat. To už jsme viděli tady. Za Mage, za Sapéra, za Paladina, Infiltrátora, nebo jak to mám říct, na to bychom se s váma klidně podíval. Za Gunnera, Tanka, anebo Frostkovičku. Třeba bychom si na ně něco našetřil, víte, jako, že jsem si třeba něco udělal, ale už na Tanka jsou už od začátku úplně malý procenta. Že byste něco vycraftili, tak jako nevím. Přijde mi takový blbý. Tak jenom tak. Když se podíváte na štíty, tak docela stejný. No. Nepotřebujete už na tanka rozdíte, musíte to být dobrý tank, no. A jenom tak můj názor. Takže, čus lidi, jmenuji Skorpice.cz.